Lidi, já jsem teďka se zapla Pet Simulator po tom, co moje poslední Roblox video extrémně vybouchlo a normálně se jdu podívat na gifty a podívejte se na to, já tady mám prostě strašně moc giftů, asi 84. Co jste mi to tady všechno dali jako? Fogla, děkuju. Ahoj lásko mi napsala, poslal mi prostě gift. A tady ten taky nějaký zářivý legendary pro tebe, takže vám za to moc děkuju, jste strašně hodní.